Neberme menstruaci jako něco negativního, ale přistupujme k ní jako rituál, věc, která nám slouží, která nám může každý měsíc pomoci pustit něco starého a zasadit semínko pro něco nového. Ve zjednodušené formě menstruace je střídání ročního období. Samozřejmě můžu vám tady ukazovat, jak funguje progesteron, estrogen a další ženské hormony a jak to v tom měsíci probíhá, ale já mám ráda věci, když jsou jednoduchý. Tady samozřejmě vám to taky můžu vysvětlit, ale zůstaňme u těch ročních období. Jednoduše. Jaro, léto, podzim, zima. Porovnejme si to s tou přírodou. Co se děje v přírodě? Když je jaro, tak co se děje na jaře? Všechno začíná pučet, všechno se probouzí a já mám třeba jaro úplně nejradši. Na jaře je prostě taková nejkrásnější energie, nejvíc živá, nejvíc tvořivá, taková jako dynamická. Chce se mi říct až jako mužská, protože je to energie tvorby, růstu. Po přichází léto. Léto je období, kdy se hodně komunikuje. Léto je už taková živá, krásná energie. Pro ženy je léto období, kdy je v ovulační fázi, kdy teda může i otěhotnět. To je léto. Na podzim je takový to dokončovací období, kdy dokončujeme projekty, kdy už nic nového nezačínáme, pokud možno. Na podzim je už takový období, že především pro ženu, že chce dokončovat, uklízet a už je to taková ta finální fáze před tím, než vlastně přijde zima. V zimě, co dělá matka země? V zimě odpočívá. Na podzim jsme schodili všechno listí, sklidila se úroda a jde se odpočívat. V zimě se nabírá síla, aby na jaře znova vlastně semínka, který třeba už do země spadly na podzim, tak aby přes tu zimu tam mohly počkat, na jaře se probudit a znova růst.